Zdar, tady Strojda, vítám u dalšího videa, dalšího Let's Play Heroes of the Storm. Nedávno jsem projížděl starší videa svoje a našel jsem, že jsem tam vlastně jenom nahrával, tak to zkouším teďka znova. Teď mi zrovna naběhla hra, tak jdem na to. Hele, jsem první. Já si chci zahrát za Gul'dana. A banuju ještě. Tak první, koho banuju, je Kerrigan. Protože ta po posledním peči je prej údajně hodně silná a já jsem to i zažil. Sorry, Kalta, si beru si Gul'dana, takže si to rozmysli. Protože ten poslední let's play byl za Kalthase, to mě docela baví. Teď, když se mi podaří si ho piknout, protože se hodně banuje, tak si ho i dám. Ale Stukova teďka grindím a ten mě baví, ten jeho corruption build. Tak, Avarian. Nazdar. To je taky hrozná osina v zadku, když on za Avariana někdo umí, nezabitelný. Mě taky dokáže uhonit jako Gul'dana, no. Genji bývá taky nepříjemný, ale... Ale... Ten... Toho se tolik nebojím. Dobrý, Kaina bych taky zabanoval. Koukám, tady proti mě banuje někdo, kdo nemá rád healery. Tak. Shall be denied. Ty ani nemám tu hlášku, dobře. Tak co, vemeš si Kalthase? Doufám, že... No. A tak ať co klidně vezme, takový to, jak se říká, že nesmí být dva mageové, to já vůbec moc nehrotím. Ať co klidně vezme. Jo, protože už jsem vyhrál jsem hry, kde nebyl žádný prostě healer, kde byli... Nebyl žádný tank, kde byly dva mageové. Tak se vzal ten druhý. Takže jakoby, já jsem v Silver Lize, jo, tohle je ranked hra, což se dá poznat podle toho draftu. Takže v té Silver Lize tam se může stát cokoliv, jo, to není jako o tom, že bychom měli hrát podle mety, ty ne, to tier 1 hrdiny a tak. Tak, já bych zabanoval Diabla, no. Tak koho zabanujeme. Living. Nebo Tracer. To asi si snad neberu, dáme Liming. Liming, kde seš? Tady. Nikdo mi neradí. Ani jsem já nenapsal high, no, tak napíšu golf, až to spustíme. To já se snažím vždycky s těma lidma povídat, ale ono to zase tak jako pomáhá, nepomáhá. Dnešní video sponzoruje Birel. Minule jsem sem nahrával přes mikrofon u toho telefonu, teďka mám tady mikrofon a nahrávám do Frapsu přímo zvuk z mikrofonu, tak snad ten zvuk je... Ty vole, ne, oni nám sebrali Diabla a ještě mají Irel, jo. Jako dva tanky. No, to jsem zrovna, jak to vyřeší, chlapec. A doufám, že si teda ten týpek vezme... Vezme healera. Jak se jmenuješ? Kafrflas. No já mám nižší rozlišení, protože to stejně nebudu dávat na Full HD. Protože to by se mi asi trhalo hodně. Lucia hrávám, no, ten je docela v pohodě, když to za něj člověk umí. Hlavně Lucio začne být silný až od levelu 16. Takže do té doby jsem si dávat bacha, no, tak uvidíme, jak mý spoluhráči budou dávat bacha. Morales je taky nepříjemný support, když to zase umí, no, tak všichni, když to umějí, tak jsou nepříjemní, no. Mapa je Volská je Foundry. Tam mě zase tak nevadí, já nemám rád Tavros of Doom. Tohle je docela v pohodě. To chrání, tam se musí, že jo, to samozřejmě znáte, musí tam chránit ta plocha. Vždycky nějakým zemí chránit, než to doběhne do 100% a pak to vygeneruje toho protektora velkého robota, do kterého nasednou dva lidi a pak to kosí, no. Já většinou do toho nenasedávám, ať už hraju cokoliv, protože většinou se tam cpou lidi a já to za to moc neumím. A myslím si, že tam by měl spíš vlíst tank a pak nevím kdo, ale já většinou zůstanu venku, abych mohl dávat damage svojí. Tak. Škoda, že není žlutý ten vlk. Mám takhle zelenýho, no. No nic, jedu tenhle corruption build, to znamená, že na začátku si beru quest, kdy musím 40krát zasáhnout někoho z corruption.
a potom budu mít vlastně ten efekt, že ty výbuchy, který to hodí, tak se vrátí ještě zpátky. Jolohafa. Snad se to nebude moc sekat, já jsem stahoval detaily. Ale když jsem nějak zkoušel dělat jiný let's play někdy nedávno celkem, tak jsem to nějak sekal, no, to byla možná jiná hra. A možná jsem to zkoušel na Full HD. Tak teď vám ukážu, jak si stakuju tu corruption. No, dva zásahy. Základní trik je to házet na někoho, kdo ode mě odchází zrovna. Protože tím pádem projde všema třema výbuchama. Kaltos asi nebude hrát s náma, to jo. A nebo pak stačí to hodit tam, kde jich je víc. Jako teď třeba. Teď než budu mít lepší life tap, tak nemám tolik many. Ale i tak se to dá. Musím dát pozor, aby na mě neskočil. To on samozřejmě dobře umí. Ale furt lepší než Kiltas, který to... Co si vzal Kiltas? Convection, no? Tak to jsem zdravý na tebe, chlapečku. To já vždycky, ten build, co jede Kiltas, já taky hraju. Ale on strašně těžký... Strašně těžký jakoby ho nazbírat, nebo není to strašně těžký, ale nesmí člověk umřít, že? Dobře, zase dva steky. Už mám 12, vypadá to dobře. Ale do první bitky asi to moc nestihnu. Zase jsem zapomněl mít manu. Že Gul'dan má manu, že si má že trade, že life tap, že vymění životy za manu. Občas to zapomínám, abych měl vždycky připravenou manu. Proto mě Gul'dan tak baví, má samoléčení, má vlastně manu, kdykoliv zachce se mu. Takovýhle hrdiny mě baví, no, když si umějí sami léčit. No, klasika. Došla mu mana, tak se vrací místo toho, aby si tapnul studnu. Aspoň to napsal, vypadá, že nebude úplně marný. Tak, dávám si improve life tap, to znamená, dostávám víc many za to tapnutí života. Protože bez toho to je fakt to. Mě to úplně zabí. Tak pojď. Fuck. Dobrý. To je dobrý, že tenhle quest se za Gul'dana stakuje, i když umřu. Jo, že není to jak skvělta sem právě. Tam se neseru. Životy si nabírám i z těch minionů, to vůbec není problém dělat. Pojď, Diablo. Tak, máme ho, výborně, ještě se zasek. Dobrý, ten schytal dva ty. Dva zásahy z toho. Morales. Dobře. Teď nic neříkám, soustředím se. Jo, celé jsme zahnali, dobrý. Shit. No, teď mi zasávání život zachránil, dobře. To už jsem si stáhnul. Dobrý, teď to mají chvilku voní, ale to vám nevadí. Plníme životy.
No to asi už nedáme. Ale drželi jsme se dlouho, no, že oni mají prostě dva brutální tanky, no. Keltas zatím se chrání, aby měl convection, doufám. Docela se mu to daří. Fuck. Dobře. Dobře. Dobře, mám connection, mám quest. Teď jsme zahnali. Leč. Teď je to intenzivní, tak vám nemůžu nic říkat. To už chypáme. Bacha, vole. Nebyli jsme na tom tak špatně, ale... Jsem nikdy nepochytil, co všechno ten protektor má za ty... za ty útoky, takže... Naštěstí už mám teda ten quest na něj, no, takže dávám víc damage na jedno kouzlo. Typicky tyhle ty potvory velký stojí na místě. To jsem jak na ty. Máme 10. Ty vole, Arthas, 1v4. Arthas. 1v4, polosník, fajn. Tak. Ultimátku si dávám ten horifly zastrašení. Ty vole, nemá klates ani quest, ty vole. Ach jo, to je lama. Přežili jsme to naštěstí, jo.
dostal slušnou damage. Vím pomoc nahoru. Tady zůstali dva. I'm starting up an access terminal. Jo, tady teďka bude další objektiv. To jsem úplně nepostřihl. Tak, využil jsem to, aby jsme ji zabili. Protože jsem si myslela, jak vydrží díky tomu, že... Dobře, Diablo, umře. Takže Irel je mrtvá. Jdem spamovat. Fuck. Tak, dobře. Dobře, dobře. Na 13 si beru Hellstone, abych měl takový instantní zdraví, to se vždycky hodí. Tady trošku. Tohle ta vylepšená corruption je super i na ničení pevností. Ty velký dostanou všech 6 zásahů, ty menší dostanou 4. Tak, máme to. Tak tam někdo vlezte. Dobrý, se mi na tom leze. Tak, jdeme to. Ježíš, Artes si vzal to a umřeme. Zpátky trošku, tyjo. To vždycky, to je... Má tým za sebou a ty žene se dopředu, takže schytává brutální damage, zbytečně úplně. Tak, dobrý, jedem. Bose ne, ten je stejně, no, dává tu biotic field. Z tohohle bose vypadne jako jaký kouzlo biotic field, ale tohle to jsem nějak nezjistil, že by to mělo tak velký efekt, ale asi jo. Jsem to nikdy osobně nepoužíval. Tak co ty, půjdeš na mě, kde tu zade? Setři na mě, jo, tak pojďte. Musím třeba sekat. Corruption má dost velký cooldown, no, takže si vyplatí s každým zásahem se fakt trefit. Jak to... Oh, shit. Prostě, že mám horyfy, tak potřeba trošku rozstřelit. Případně. Ne, nestihl jsem to, ty, když jsem to mačkal. Tak na 16 si beru vylepšení toho corruption, což je... Že to dává prostě větší damage, no. A když někdo dostane všechny 3 zásahy, tak ještě je bonus damage, což se hodí právě na tyto ty velký potvory. Nevím, jestli to funguje na pevnosti. Mačkal jsem jedničku Hellstone, abych se zachránil, no. Byla nabustovaná vala, co jede zabil vůbec vala. Co taky hraju? No, klasika Hatred, ten to jede stejně jak já, že si dává arzenál. I si ten Hatred si dává, což si profíci nedává, já si to dávám. A co Geltas už to má, nemá furt. Tak doufám, že si aspoň vybuduje ten quest, jako aspoň 20. Co
se jde další ty, trošku jak to hraje Neša. Já jsem měl. Jo, já jsem se lek, že už jsem někde pryč. Jo. Co si vlastně Kletas? Pyroblast, na koho to hází, no tak může navíc lidí, tady na tuhle hru bych si ho dal taky určitě. Jo, tady ten bitka o to spodní je úplně nejhorší, to vždycky, kdo se tam dostane první, tak má podle mě výhodu. Protože ty jsou pak ty útočníci, co tady matají prostě po těch pásech. Proč je ten král tak odpředu, ty vole? Tak jsem byl sám bez života. No jo, no. Not last, stay calm. Mám už. Tady jdu defnout ten vršek. Nechápu ty lidi, co mají tyhle ty demoralizující keci, když ty vole, jsem teď moc nemluvil, co? Už jsem zapomněl, že natáčím. Ne, že když máme stejně věží, ty jo, stejný level. Ty vole, mě z toho vyjel, to je zmet. Ty vole, tak to teda jsem si dal bacha. Dobře. Tak. Na tohle se hodí vysávání minionů prostě. You see? Kletas, ty vole, on furt si neudělá ten quest. Lvama. Proč si ho bere, když to neumí, ty jo? Tu korupčin používám i takhle na miniony, jo, když je možnost. Zvlášť když takhle chodí. Wait, oh.
Dobře, to je přesně proto jsem to udělal, jo. Výborně. Tady máš ty loser, ale... Tak, teď hodím corruption. Jo, oni mají tu biotic field, no. Hm. Tak nevím, jestli to funguje, no. Myslím, že dobrý, tyjo, ale jsme to podělat. Teďka jedna prohraná hra, teda jedna prohraná bitka, končíme. Pro jistotku. Jel na koni, no, ty by pak na mě skočila. I real tam má ten trade, že může jakoukoliv svoji vlastnost použít hnedka instantně, no, takže to bych byl pěkně v řiti, takže naštěstí jsem to. Mana tap si můžu dát. Dobře, aspoň jsme si zabili Irel. Ani nevím, co jde, jestli má Rancor vlastně vola. Jo, má. To je, že má brutálně rychlý útok, no. To je přesně build, který hraje s Valou, takže... Tak tu chvíli se stává hodně... A, tak. Tak ta z té lama dá prostě pyroblast na tanka, který ještě tyjo s medikem. Má rád na medika, že jo. Musím udělat ten quest aspoň, tyjo. Ještě jednu a má quest, jo. Doufám, že to nepodělá už. Už má na to celý build, včetně Flame Strikeu, tyjo. Teď tady dřepíme, oni si tam defujou, nevadí. Tak, čů. Co, neboj. Ne. Kiltasi, vole, dej si už ten quest. No, jenže teď je vala, ty vole, zrychlená, vole, s tím, to je prdeli, vole. To je doslova prdeli. Tak, aspoň něco. Tak, rychle defovat. Thank you.
I must know how much damage the protector can take. Do not hold back. You've lost a fort. Ale jako chytnout tu valu by se hodilo, no. Dobrý. Dobře. Tak teď. Pojď. Chtěli pušovat jako vršek a jít až na kádru, ale to jsme byli úplně, kdyby tam už byli jako minioni, tak nic řeknu, no, paráda. To je přesně, vole. Tady kecám do videa místo toho, abych dával pozor. Tak aniž je vklad, má ten. Hoď. Jo, on je jen vrnobl. Jasně, já spamuji, vole, útoky na to. Co to bylo za kouzlo? Dejte def. To jste slepí, proč jdete tam všichni, vole? Ach jo. Tak bude mít pušnutý spodek. Aspoň, že to zachránili. Irel je moc odvážná, tyjo, to už chcípla víckrát takhle, to je dobře. Dobře, flame strike. Dobře. Dva tankové jsou mrtví. Vala, umři, jo. Jo, tráme. Yes, máme to. Never give up. Tak to jsem rád, že nahrám hru, když jsme vyhráli, ty vole. Jo, MVP. Tak jo. Bez damage, bez siege damage, bez XP. Takhle přesně, takovýhleho Gulana mám rád, no. To za nás byl dobrý, Sonja byla dobrá, dám jí. Tak se podíváme na staty ještě. Silver 5, no. Byl jsem už ve trojce skoro. Jo. Siege damage brutální, ale vala byla dobrá. To byla dobrá. Damage jsem taky, co mě dohnala, Keltas to nakonec taky zachránil. Tak jo. Takže to byla vítězná hra za Guldana.
Doufám, že ty lidi, co to dokoukali, tak se jim to líbilo. Zase takový úplně profík nejsem, snažil jsem se o tom mluvit, to je zase takový experimentální video. A takže buď se vám to líbilo, dejte like. A uvidíme se u dalšího videa, nějaký zase klasický moje kecací, tyhle LPčka jsou výjimka. Ale uvidíme teda, kdy to video bude, takže u dalšího videa čau, který bude kdo ví kde a kdo ví o čem, klasika. Tak jo.